V tento okamžik ve Vlně z Brna přivítáme spisovatele, který je současně i lektorem pohotovostních specialistů. A to by mě zajímalo, co to je. A pozor, my vás ještě trošičku zamotáme. On žije v Kanadě, ale přijel na návštěvu do České republiky. My vás zdravíme, dobrý den. Naším hostem je Zdeněk Hanka. Dobrý den. Dobrý den, velice hezky vás zdravím. My jsme toho řekli k vám poměrně dost. Pojďte nám v tom udělat trošku jasno. A to, co dělá spisovatel, to je mi jasný, o tom si taky hlavně budeme povídat. Dobře. Ale co tedy dělá lektor pohotovostních specialistů? No, tak se musím vlastně podívat do popisu práce. Ale, ano, tak severské podmínky v Kanadě jsou drsné, tam zejména na tom severu v okolí řeky McKenzie a tak tam jsou drsné podmínky a samozřejmě se tam vyskytnou situace, které zasluhují nějaký zásah pohotovostní a obyčejně, když tam probíhá nějaká stavba nebo nějaké stavební práce, tak tam je potřeba vytvořit nějaké zázemí a to tam stojí sanitka, no a tam byste našli mě. No, ale takže vy jste, dneska vy jste už lékař? Tedy? Ano, ano. Vy jste lékař. No, ale dneska už se snažím upřímně, ale neříkejte to nikomu. Ne, jenom mezi náma tady, ano, že se snažím už na ten sever moc nejezdit a zůstávám teda ve městě, kde to přednáším, kde to učím. Takhle. Co je pro vás hlavní práce? Právě psaní? Nebo tady ta lektořina? Pořád tady ta lektořina, ano. A to psaní, to mám jako takovou zálibu a tak bude to muzika, nebo to psaní, nebo ty knížky, aby člověk ze sebe to nějak dostal. Je to vyloženě vaše záliba, u které relaxujete? Ano, ano. No, povídám si s těma postavama z těch příběhů. O čem píšete příběhy? Jak jste vůbec přišel k tomu, že při svém povolání děláte zrovna tohleto? To je dobrá otázka. Příběhy, o čem píšu. Zpravidla jsou to založené v skutečném životě. Příběhy, které mají začátek, který je docela běžný a nějaký takový všední, který je běžný ze života, ale vyústí do nějaké poenty, do nějakého nečekaného závěru. A tam bych chtěla, aby třeba měl nějaké sdělení ten příběh, aby se nad ním ten čtenář potom zamyslel, aby taky jednak pobavil a aby jednak přinesl i třeba nějakou něco k zamyšlení. A nemůže to pramenit právě taky z toho vašeho druhého povolání? Jakoby? Máte úplnou pravdu, to říkáte, začíná to banálně každodenností. Ano, to jste řekl velice dobře. Určitě je to tak. Je to tak, že vlastně něco a člověk netuší, kdy a ve kterém okamžiku už je to ta situace nějaká jiná, než by měla být a do jakého momentu je stále ještě předpokládaná. Ta hranice bývá velmi tenká, proto jste tam s tou sanitkou, že? Potom. To je pravda. Ano, to je pravda. Ano. Píšete v češtině nebo v angličtině a překládá se to do češtiny? V češtině píšu, protože přece jenom stále, tak samozřejmě, že tu angličtinu, jak se tam člověk pochytil, když učím a tak, ale přece jenom v té češtině člověk cítí bohatší to zázemí a já se nechci zbavit češtiny a chci psát pro české čtenáře, protože srdcem, přestože žiju tam, tak srdcem pořád člověk je tím, kým je. A takže chci psát pro české čtenáře, i když teda ty překlady existují a tak, ale rád bych mluvil s lidmi tady. Takže píšete v češtině, jsou to knížky sem do Česka, ale překládají se potom třeba ještě do angličtiny? No tak třeba zrovna tady hledíme na tu partituru Pro srdce a ta teďka je přeložena jako Swing for the Heart a myslím si, že velice pěkný překlad. Zuzana Wilcox přeložila a to je velice pěkný překlad a tak si myslím, no ano, existuje. A je vlastně nová kniha, kterou teď přicházíte zpopularizovat do Česka? Ne. Teď něco se připravuje, ale vlastně nejnovější knížka, která zatím teda vyšla, jsou nějaké další v přípravě a hotové napsané, ale ta nejnovější, která je venku, se jmenuje Severně o 65. A rozumí se tedy rovnoběžky a příběh je právě zakořeněn tam, právě tam je zakotven ten příběh, který to prostředí já znám dobře, takže můžu se tam opřít dobře o to prostředí, ale ten příběh sám to je, bych řekl, fabule, která zase ale může pramenit ze života. Snad bych to teďka už nechal na těch čtenářích. Necháme to tajemné trošičku. Tajemné, no. Nicméně, kolik těch
publikací už jste vydal a od kdy vlastně píšete? Já myslím, že jich teďka vlastně, kolik je hotových a napsaných a různě, takhle, tak myslím, že přes 20. Mm-hmm. A jak vznikají ty knížky, nebo když jsem začal psát, to už je dávno, to už je vlastně tak nějak v 80. letech ještě jako mladý, ne, že bych nebyl stále mladý, ale před časem jsem tedy začal psát a úplně ta první knížka, která vyšla, ta se jmenovala Lék pod kůží. To byly tehdy 4 povídky a jednu z nich zpracovala Česká televize, běžela teda i v televizi jako inscenace. Mm-hmm. Tak, zase to bylo z toho vašeho medicínského prostředí? Bylo, ale dotýkalo se běžných zase lidí a třeba když toto zmíním, tak třeba Lék pod kůží. Tam byly 4 povídky, jedna z nich byla o psychopatovi, který studoval tu medicínu a který se dostal do toho lékařského prostředí a přitom to byl psychopat. Takže je to taková psychologická povídka, jak teda tam řádil a jak dalece bylo to možné a ho nechat řádit anebo nenechat řádit. Tak třeba tak. Mně se dokonce podařilo zjistit, že jedna z vašich knih se věnuje bezdomovectví. To je úplná pravda, ano. Ano. Jak to, že tohle téma? To mluvíte o Střípek Malachitu. Se jmenuje Střípek Malachitu, ano, o bezdomovectví. A tam se střetávají 2 sociální skupiny. Jednak bohatý právník, který má určitý životní standard, životní styl. A proti němu se dostane do jakési situace, jsou spojeni a náhle se dostanou do spojení s bezdomovcem. A vůbec celým tím prostředím těch lidí bezdomova. A teď jakým způsobem oni spolu komunikují, jak na sebe narážejí, jak vzájemně se nalézají, jak vzájemně se obohacují, tak to mě zajímalo tady to téma a tak jsem to zpracoval. Co jedna té skupině může dát a že vlastně kdo hlouběji jsou ty bezdomovci. Že to protnutí dvou světů, které se běžně nepotkají. Jo? Tak přesně, ano, to jsem měl na mysli. A je pohled tady na tohle třeba mě zajímá v Kanadě a u nás jiný? Asi všude dnes po světě ta populace těch lidí bezdomova je asi široká. Já mám na to názor ten a v podstatě je shodný i s tím kanadským, bych řekl, protože tam jsou lidé hodně tolerantní a chápaví a nějak rozumí jeden druhému, neposuzují a priori není tam takový ten, ty předsudky tam nejsou. A můžu říct, že jsem se při své práci setkal s lidmi, tady s těmito lidmi a že mnohdy by byl člověk překvapený, kdo ti lidé ve skutečnosti jsou. Protože v tom životě, alespoň tak to vnímám, je to tak trošku hodit kostkou a člověk jenom do určité míry drží ty své otěže. A někdy stačí velmi málo, je to velmi křehké a najednou se přehoupne do úplně jiného světa. Samozřejmě, že někteří lidé volí tady tento styl života a prostě jim vyhovuje, ale setkal jsem se s bezdomovci, kteří tam vlastně do toho světa nepatří. Mohli takovou drobnou příhodu, která mě se vybavila. Jezdívám z práce stejnou cestou a tam na stejném místě stojí vždycky ten týž bezdomovec. A tak už jsme se tak nějak zkamarádili, vždycky pro něj mám něco v palubní desce. A tak vždycky pro něj něco mám, on velice úctivě a tak. A taky jsem pro něj připravil, to bylo před Vánocem a takhle, jsem pro něj připravil velkou bednu, ve které byly trička, svetry, spací pytel. A to jsem jako mu naznačil, jako aby tamhle počkal za rohem, že za křižovatkou, že se setkám. On tam šel, já jsem mu tu krabici dal a on ji teda otevřel, že ty vlasy a ty kecky a to. A on tu krabici otevřel, viděl tam to trička a to všecko, ty svetry. No a úplně teda byl z toho dojatý a já jsem mu říkal, no a teď prosím vás, řekněte mě, kdy byl takový váš, to mě zajímalo, váš nejlepší moment, kdy jste byl doopravdy šťastný, váš nejvyšší bod v životě, kdy jste, a on jako tak měl ty oči mokré a tak jako ta říká, právě teď. To bylo takový jako, a on, že čím by se mě, co mě má dát, a já jsem říkal, nic, to je nesmysl. A to on říkal, počkejte, a ty se tam postavil a začal hlasitě zpívat,
hlasitě, lidi tam se ohlíželi a tak on tam stál zpříma, tady tento člověk, a zpíval takovým mocným hlasem pěkně, takže to byla taková docela scénka, zejména před Vánocem, to bylo tak docela silná. Myslíte si, zdá se, že Kanaďané jsou k tomuhle vnímavější, soucitnější než my tady? Já bych řekl, samozřejmě, jak kdo... Jsou na to zvyklejší třeba už? No, tam je dost těchto lidí taky, kteří možná je to i tím, že velmi snadno se člověk přehoupne do toho světa, velmi snadno. A potom je už velmi obtížné se o to dostat. Protože už nevypadá tak, jak by chtěl vypadat, jak by mohl být reprezentován, když třeba by žádal o nějaké místo. A to už je potom, už se z toho nedostane. Tak ano. Myslím, že jsou snad vnímavější. Já jsem někde četl, že to jde velmi rychle, že kdokoliv z nás, kdyby se ocitl asi 5 až 7 dnů na ulici, bez příjmu, bez hygieny a bez toho, tak se okamžitě velmi rychle mění splyne v toho bezdomovce. Ano, splyne s těmi lidmi a už ho člověk nerozezná. Pojďme vyrazit ještě po těch vašich kanadských stopách. Opustíme tady tuhletu vlnu. Jak jste se ocitl v Kanadě? Proč právě v Kanadě? Možná, že tady bych odkázal trošku jde o volnou parafrázi, ale toho příběhu tady bych možná odkázal na tu partituru pro srdce. Já jsem původně chtěl napsat vlastně příběh obecný, příběh člověka, který se dostane ze své země, kde se narodil, a který se dostane do té jiné země, jak to je, protože jsem se s těmi příběhy setkával. Někteří lidi mají opravdu za sebou velice divoké, velice i tragické osudy. A chtěl jsem takovýto příběh napsat. A když jsem byl uprostřed toho textu, tak jsem náhle shledal, že vlastně do určité míry popisuji vlastně ten vlastní příběh. A tak jsem to nechal tak plynout. Já bych nechtěl říct, že jde o jako nějakou reportáž, nebo to v žádném případě. Je tam ta literární fabule, ta autorská. Nicméně jsou tam body, které to popisují. Jak se může takový člověk třeba jako já najednou ocitnout v Kanadě. Jak je to dlouho, co už právě jste odešel do Teď Kanady? Teď je to 18. rok. 18. rok? Jak často jste z toho tady u nás, v České republice? No, zřídka. Taky člověk nemůže tak často přiletět. Naposledy jsem tady byl vlastně v roce 2013. Ano. Možná by byl cenný váš pohled na to, co se děje v Evropě teď, tu migrační krizi, protože vy jste... To je velmi dobrá, zajímavá otázka. Vy jste zažil z druhé strany. Je to pravda. Dokonce jsem měl tu možnost pracovat profesionálně na klinice pro imigranty, takže jsem viděl různé i osudy. Já sám se domnívám, že z takového jako vzdálenějšího pohledu, že jde především o demografický problém, protože když se podíváme na ten svět toho, té oblasti, na kterou se díváme s takovou jako obavou a tak, co se tam děje a tak, tam je velmi mnoho obyvatel. Ta populace tam roste dramaticky. A zatímco v Evropě v podstatě řídne. A myslím si, že jde o vlastně tlak, který musel dříve nebo později přijít, že ti lidé se prostě přesunujou tam, kde je volněji, tak jako z jednoho vlakového kupé, kde je nacpáno, do druhého, kde je volněji. A mám pocit, že tady že ta víra, nebo tady to, že je jenom jakýmsi vedlejším jevem, ale tím základním, že dříve nebo později by to přišlo a že tím spouštěcím momentem byla tam ta válka, která ty lidi teda nějakým způsobem vytlačila. Teď kdo jsou ti lidé? Samozřejmě, že přinášejí problémy a nemá cenu zastírat něco, že nepřinášejí problémy. Ale ty problémy, já bych řekl, jsou dvojí. Že jednak je tam samozřejmě ta skupina těch lidí, kteří jsou nebezpeční, kteří jsou skutečně, bych řekl, psychopati a kteří přinášejí čiré násilí a zlo. A myslím si, že ty je potřeba tady tuto skupinu zastavit rázně a silou, protože s nimi domluva možná není, podle mého názoru. Pak je ale tady ta skupina těch lidí docela obyčejných a mám pocit,
Že to tak je, že prostě je, nikdo si nezvolí, kde se narodí a do jaké společnosti a tak. A ty dva světy, ten kulturní svět, ta určitá tradice evropská a tam ta tradice úplně jinak vznikaly, úplně jinak se vyvíjely. A zatímco ta evropská tradice tradičně stála na umění a na vědě a tímto způsobem se vyvíjela a někam dospěla ta evropská kultura, tak tady tito lidi žili úplně po staletí úplně jinak a úplně jinak vidí svět. A v tom spočívá ta kolize. Ne, že by oni chtěli a ty rodiny, které přicházejí, že by chtěli ublížit, že by přinesli nějaké zlo nebo že by skrývali něco. To si nemyslím. Ale skutečně kompatibilní to může být jen velmi těžko, protože prostě ten Evropan je zvyklý na nějaký jiný životní styl a oni zase vyznávají jiný životní styl. A tady dochází k té kolizi. Čili jaké řešení, to je obtížné říct. Kanada s tím zkušenost má, protože každý rok přichází do Kanady 250 tisíc lidí a po řadu let, už každé 4 roky milion lidí z těchto oblastí. A umí s tím ta Kanada už zacházet. A není tam zase relativně o tolik víc obyvatel než tady, že tak tam je 30 milionů obyvatel, to je 3x víc než tady. Není to zase tak velký rozdíl, jak by člověk čekal. A na ten poměr, tedy tam je hodně silná ta imigrace. Co Kanada dělá, je to, že každého, mají na to systém, že každého jednotlivě skutečně prosvítí a kdo to teda je, ale i po zdravotní stránce, oni skutečně projdou k klinickým vyšetření, skutečně mají teda kompletní vyšetření, kompletní i nějaké teda to kriminologické, nebo jak bych řekl. Takže se ví, kdo to jsou ti lidi. Taky Kanada je rozptyluje různě a umísťuje tam, kam jako čili mám pocit, že tam je ta věc řízená. V Evropě asi došlo k překvapení, že najednou taková obrovská vlna vytlačená tou válkou najednou, asi dříve nebo později by k tomu došlo, k tomu tlaku a přesunu populace. Ale ta Evropa je tím překvapená a jedná možná trošku panicky, trošku zmateně, najednou co? Všechny pustit nebo všechny nepustit a je to trošku extrém. Mám pocit, že postavit zeď, že je panické a přehnané nebo v podstatě neperspektivní, protože jestliže ta populace prostě tam roste takto způsobem, tak se ten tak stejně bude zvyšovat a stejně ti lidi dříve nebo později prostě do té Evropy se jako půjdou. Já jsem se chtěl zeptat, je vidět, že vy o tom přemýšlíte, o téhle věci, ale jestli vlastně vůbec Kanada, jakožto velká země a hodně daleko tady od těchto věcí, od střední Evropy a tady od tohoto východu, vůbec o tom ví a přemýšlí, ale vy asi říkáte, že ano, protože 250 000 lidí tam přichází ročně. Každý rok, ano. A je to právě taky z oblastí tady toho je. A tam skutečně ti lidi žijou v nějakém prostě, nikomu to nějak nepřijde, abych řekl pravdu. A žijou tam ti lidi takovýmto způsobem. Samozřejmě, buďme upřímní, že ne, že by přinášeli nebezpečí, ale neříkám nic, co bych nemohl říct. Je pravda, že třeba jsou prostě nepořádní někteří tady tihleti lidi. A proč to neříct otevřeně? Na tom jejich dvorku oni jsou zvyklí na jiný způsob života. Zazlívat jim to nebo nezazlívat? Možná nezazlívat, ale přece jenom je vést k určitému teda nějakému stylu života. Protože když se člověk podívá na tu zahrádku třeba, kterou tam máme my, anebo když se člověk podívá na tu zahradu, na ten dvorek, který mají oni, tak jako ano, je nepořádný, mají jiný životní styl. Ne, že by chtěli ublížit, to ne, oni jsou přátelští, ale vztah, řekněme, k práci a tak v těch různých zemích se jinak vyvíjel. Pojďme skončit ještě úplně jinak. Nám se podařilo zjistit, že vy jste i spisovatel dětských knížek. Ano. A tak co máte? Mluvili jsme o těch dobrodružných románech, nebo o románech, v kterých je zápletka a dobrodružství, ale co dětské knížky? Co no, mám a chystám a mám a s velikou chutí jsem se do nich pustil, jejich víc. Je to, jednak jsou to ty říkanky pro děti, hry a hrátky se zvířátky, teďka by měla a připravuje se do
pohádky za zvířátky, která na to navazuje. Potom je to pohádka o duhováku. Jsou to různé, je to Fortissimo, jsou to různé pohádky, ano, mám. A co vás k tomu vedlo? Asi ty knížky pro děti píšete až teď později. Prvně jste začal asi těmi romány. Velmi to víte přesně a říkáte to velmi dobře. A já na to odpovím. Ano, ano, to je pravda. A ten důvod je ten, že jednak si myslím, že dětských knížek je málo a že je dobré i už toho mladého čtenáře ho učit číst, myslím číst, učit ho číst knížky, to je jedna věc. A druhá věc, možná pragmatická v tom, že já mám potíž s prostředím, protože tam jsem už příliš dlouho a proto prostředí, které bych, kdybych zasadil do prostředí zdejšího, tak už to není věrohodné, protože už to není autentické, už je ten svět jiný, pohnul se jinak a ten život už je jiný, než já si ho pamatuju. Čili už by to nebylo věrohodné a tam to prostředí nemám tak hluboko v srdci, abych mohl věrohodně ty niance a tu jemnost, abych mohl zachytit. Čili já mám problém s prostředím. A v těch dětských knížkách si můžu dovolit to prostředí vytvořit. Tak proto. A to je na tomto krásné. Ano. Děkujeme za krásné povídání na neuvěřitelně různorodá témata. Přejeme spoustu inspirace a spokojených čtenářů. A naším příjemným hostem byl Zdeněk Hanka, který je vlastně z Kanady tady v Brně po 3 letech. Děkuji vám moc krát a bylo to moc prýmá povídání. Děkuji vám. Naschledanou.